Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vám v tomto videu na téma Smart Amp ukázala, jak Workspace, tedy prostředí Smart Ampu, propojit tak nějak s vnějším světem. Budeme se tedy tentokrát bavit na téma odkazy a chat. Pojďme se opět přihlásit na stránce Smart Amp naším Google účtem. A já opět se dostávám do prostředí třídy 1B. Zakládám nový workspace, odkazy, chat, prázdný workspace volím a nechávám vytvořit. Ve vkládání odkazů a videí nám pomůže opět jedna ze záložek na levé straně, ta je ta zeměkoule. V podstatě nám stačí sem do tohoto prostředí napsat nějakou stránku, se kterou budeme chtít pracovat, na kterou se budeme chtít dostat. Takže napíšeme, necháme přejít. No a nám bude na základě tady toho našeho požadavku vložen do workspaceu jakýsi náhled na tuto stránku. No a k dispozici budeme mít i, řekněme, tlačítko, které nám umožní se dostat fyzicky na příslušnou stránku tak, že nám bude vlastně otevřena na nové záložce internetového prohlížeče. Takže vidíte, že tady máme tedy ten náhled a to je to zmiňované tlačítko. Takže klikneme a vidíte, dostali jsme se na požadovanou stránku. Takže to bylo vkládání internetové stránky. Nyní si pojďme zkusit vložit video z YouTube. A zvolíme si nějaké téma, které bychom chtěli si vyhledat. Já samozřejmě celkem originálně tedy si myslím, že volím Smart Amp. Necháme vyhledat. Tady dostaneme jakési náhledy na videa, která byla nalezena. A můžeme dokonce si i pustit nějakou ukázku, abychom viděli, jestli to je to správné video. Tak. A jestliže to je to správné video, tak ho vlastně označíme a necháme přidat. Tak. Opět máme tedy vložený objekt, který nám bude odkazovat na to video. Pokud s ním zase budete chtít manipulovat, vidíte, že zase se s ním může pracovat už známým způsobem. Teď spuštění. Klikneme, tady se nám otevře vlastně nové okno, které je samozřejmě nějakým způsobem maličké, můžeme ho zvětšit, ale můžeme ho zvolit i pro celoobrazovkový režim. Tak. Escapem se můžeme vrátit zpátky a můžeme tu aktivitu videa ukončit tím, že klikneme tady na ten křížek. Ale to video samozřejmě můžete potom zase obdobným způsobem kdykoliv znovu vyvolat. Takže to bylo vkládání odkazu na webové stránky, vkládání videa z YouTube a já jsem vám slíbila ještě, že si ukážeme chat. K tomu nám bude sloužit ikonka, která je v podstatě poslední z těch záložek na posledním místě. Je to velmi jednoduchá záležitost. Stačí jenom napsat vzkaz, který chcete, aby si přečetl kdokoliv z přihlášených do tohoto workspaceu. Tak. No a stačí ho odeslat a vidíte, že je tady napsáno, kdo ho dal k dispozici, ten příspěvek v chatu, jaký, kdy. Samozřejmě můžete odpovědět, zareagovat na tuto zprávu, nebo ji můžete vyhodit, odstranit. Tak, já si myslím, že to by bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videa týkajícího se Smart Ampu. Mějte se hezky, naschledanou.